Boy, rigo. Oh shit. Bra, ne? Okej. Ty pycio! Ty pici! Shit! O kurwa! Ty pycio! Chyba.
té louce. Víš jo? Tam se rozhodneme, kam pojedeme. Ty vole. Těžký převod, co? Ne. A jo, vole, ti nemáš dálku. Nevyplo. Já vám řeknu. Ty vole. Jo, hele, tohle je super. Tady je trošku jenom... Kdybych toho nejel, jo. OK, klasika. Bude chill. Tak to nevím, jestli Lukáš dal teda. Že nevím, jestli tohle Lukáš dal. Jo, že nechce si to dál. No. Jo, vole. Jo, počkám. Oh shit. Sorry. Ale někdo tam stoupá. Jo, jo. Máme na něj, kurva. Nahoře? Oh, ty vole, to přátka, kurvená. Ty vole, drop. Jo, počkej, co dělám, vole? To jsi posral. Tak to je dobrá hovadina tohle. Okay. Drop. Jo, to se dá skončit s tou šutru. Koukám na to, ale ještě radši ne. Ty pičo. Kurva. Tady někde bude skála. Ty vole. A možná ne? Jo, hele. To je černá, to je ta, vole, jak jsem vám říkal, kterou jsem chtěl jet, No. tak začíná tím dropem. Tak tady tohle. A to je boží, tady to nic, to je malý ten drop. No No to- skočíš a tady jedeš, vole, toto. Zpátky, pak zas nahoru a tam je skála teda, to už No to horší. je ta DA3, že jo? Jo. Hej, nesi jedinej, kamo. Podle mě všichni, vole. Šel před ní, ty vole, a pak jsem viděl, že už připadal, já jsem to rychle pustil, ty vole. Trošku žvejkačka tam, no. Jsem měl zrovna to, co ty vole, aby... Pojď za mnou, vole, ty jdu. Ty vole. Kámo, na tým, vole. Tady si můžeš vybrat stopku, kterou chceš.